Hele, mám tam teďkon dvojku, jo, a čum, jo. No, trojku, sorry. Já jsem tam trojku. Ta letec jak hova do kamo, je to Golf 4. 1.9 TDIčko, to co máš ty. Nehoráznost. Ti to ukážu za chvíli znova. Zkusím za dva, ne? Pičo, vole, to má záběr jak hovado. Nechám tam trojku, jo? S tímto bych se asi i troufil normálně závodit s tou tvojí Audinou, hele. Tady s tou čtyřkou. Píčo, to je psycho jak hovado. Totální psycho, kámo.